Tak, holičky, ja vás zdravím. Dneska máme pateček po práci. Vyšiel som na chvíľočku. Máme 4-5. Uvidím, jak dlho vydržím. První signáleček. A ja našiel som papkový klíček. Takže uvidíme, co nám dneska padne ešte. Tak mi držte palce a ozbu sa u ďalšieho nálezku, tak zatím. Takže tam byl ten klíček jeden a tady měl zbytek svazku, co jsem našel. Už tady to nemůže, tady skoro zivělý trošku, ale je to moderní, nějaký asi, no spíš určitě. Takže 3 klíče zatím, tak uvidíme, co ještě najdu. Tak u dalšího nálezku. Tak jo, mám tady další signáleček. No a předtím jsem kopal sam jako ksáky teda. Ale jsem našel takovéhle pírečko pěkné. Nevím, z čeho to může být. Ale tady jsem měl signáleček a vykopal jsem tady tohle. Nevím, z čeho by to mohlo být. Jestli z nějakého řetěze od kola, nebo od něčeho. Těžko říct, ale vypadalo to zajímavé, no. Tak jsem to natočil. Taky tvar, že to má takový inačí. Takže tady tohle, no. Dobré. Tak fičím dál a uvidím, co ještě najdu. Tak do dalšího nálezku. Takže jo, mám tady signáleček. Já si myslím, že to bude plíšek. Bylo to tady přímo pod tímhle kořenem skované. A já si myslím, že to bude plíšek. A dívejte. Já si myslím, že to bude kousek křišku nebo něco takového. Takže vypadá to hodně staré a hodně zajímavé. Já to ještě chytím nějak jinak. Jo, vidíte. No, tady bude i ještě něco ještě. Ale hodně slabý signálek. Takže super. Pěkný. Těžko říct, z čeho by to mohlo být. Ale vypadá to hodně pěkně. Tak jo, tak u dalšího nálezu. Tak. Počkej, tam bylo co? Jo, tam bylo ten vlastně ten křížek, nebo co to bylo? Tam myslím někde. Jo, kousek dál. Jde vidět. Je tady staré. Jo, počkej, tam něco možná i bude, jak vidím. Jo, tak jsem našel vlastně teď knoflajsa pěkného. Dívejte. Vypadá moc zajímavě. A vypadá, že tam aj něco bude. Vidíte to uprostřed? Jaké sluníčko nebo něco? Pěkný, pěkný. Mám vodu, zkusím ho trošku umýt a uvidím, no. Tak jo, tak já se ozvu u dalšího nálezku. Takže očištěné a vypadá zhruba takhle. Je tam kytička nebo něco uprostřed, no. Takže jo. Pěkný signáleček. Tak já uvidím, co ještě dneska padnu. Padne teda. Tak jdem dál a uvidím ještě. Tak dalšího nálezku. Další signáleček. Tam byl ten křížek, myslím si. Tam byl ten knoflíček. A tady trošku jáma. Je tam celá. Jsem našel tohle. A nevím, jestli to je... Jestli to bude bordel nebo ne. Těžko říci. Ale myslím si, že ne.
nechtěl jsem to zahrávat, ale říkám, moc těch signálků asi dneska nebudu mít. Kvůli máme 5:30, ty vole. A 3 signálky nebo 4. Tak jsem za barákem, že tady už to mám prochozené, tady už jsem byl i s LPZerem a i s tím Noxem a teď tady jsem poprvé s Deusem. S teda Orkcem řečeno, takže jo a ještě s Kadetem 250 jsem tady byl taky. Takže tady to mám odchozené do Aleluja. Dobré, tak uvidím, co ještě najdu a když tak se odchůl zašel na lesku. Tak zatím. Ne. Tak tady z tohohle se vyklubalo pěkný signáleček teda. A je to zase oznáček, lidičky. Tady dívejte na lesní cestě. A hned u začátku, pojďte se podívat. Ta dohledáčka to na mě vyplývla, říkám, já tam ne, a musel jsem jít pryč od toho. Pojďte se na to podívat. Ještě jsem to v ruce neměl, ale je to masakr. Dívejte. Čumte na to. Čumte na to. Ne, další. Ty kráso. Takže druhý pešák. Do sbírky. No teda toto. Tady hned u cestičky. Wow. No já to očistím a ještě se ozvu, jako to musím vidět a vy to musíte vidět, jak to je očištěné. To mi jinak nedá spát. Tak zatím. Tak, není to moc ideál, ale dívejte. To je úplně líbovka tady toto. Počkej, já musím někam a to zaostřit pěkně. Nějak to není podaně zaostřené, že? Já bych vám chtěl ukázat kolem toho ty nápisy, ale... Ale je to líbovka tady toto. Počkej. Toto je luxus teda. No tak uvidíme. Co ještě pohledám. Ale super, spaleček na vrby to chtělo. Tak uvidíme, já si to ještě vyfotím a jdu dál. Říkám, tak to vezmu dobře. Tam byl ten oznáček. Tak jsem nějak chodil a... Jako není to nějak staré, ale je to povrchovka skoro. A dívejte, to jsem zase vykopl. Nevím, jestli to bude stříberko, ale asi ne. A je to takováhle pěkný přívěšek na krk. Asi od nějaké holčiny si myslím. Kašpečka otoče. Taká beruška nebo co by to mohlo být. Ale pěkné. Tak aspoň něco, no teda, ten dnešní páteček. To je rozmazané, už je zaostřené. Dobré no, tak uvidíme, co nejdu ještě, tak dalšího nalezu. Takže tam, tady, ale jen bohužel obyčejná patrona nic extra. Tak u dalšího nalezu. Tak, u stromečku, nechtěl jsem to nahrávat, ale ještě mám, tady mám pilku na dřevo ještě pro vás. Takovou, aspoň něco. Ale ještě chci mincičku, tak doufám, že ještě najdu mincičku. No, tak uvidíme. Tak u dalšího nalezku. Tak já chodím. Mincička nepadla, bohužel. Teď jsem našel tady tohle. Jsem myslel, že to je knoflajk. Nějaký, ale je to kovové. Těžké docela. Takže těžko říct, co by to mohlo být. Nebude to nic starého. Ale i tak. No uvidíme, kolik máme. Bude 7 hodin, no. Ještě chvilenku.
Tak uvidíme, tak u dalšího nalezu. Tak jo, další signáleček už vykopaný. Co myslíte, že to bude? Je to ještě v hlině. A já to otočím a dnes vám to trknu, co to bude. Ano, je to asi konská přeska. Ano, mám recht. Konská přesečka jedna. Není to mincička, ale já jsem ještě dneska nenašel ani jednu mincu. Tak doufám, že mi padne aspoň nějaká. Dobré, takže jedna přesečka. OK, tak jdu dále, ještě uvidím, co ještě najdu. Takže vypadá to, že jsem se dočkal už konečně. Dohledováčko to dohledala, ale vypadá to, že to bude asi mrtvola. Ale je to tady. Tady je krasavice jedna skována přede mnou. A vypadá, že to bude mrtvé. Nejspíš asi jo. To bude krejcárek, ty bude takhle mrtvé. Jedno krejcárek. Ale je to mince, ale je mrtvá, ale našel jsem první mincu za dnešek. Dobře, kolik máme? 7 hodin rovných, no. Vypadá to, že to asi už zabalím. Jsem tady o 4-3 hodiny. Našli jsme nějakého toho označka pěkného. Ten se počítá, to je to popka dneska a nebudu to ani rozbalovat, protože jsem unavený docela už. Hotový, vyřízený. A teda dobré, tak já to zakopu ještě a já se tady s vámi teda loučím. Jestli se vám to líbí, tak hoďte tam ten paleček na vrch. Budu jen rád. A jak říkám, mějte se fanfárově a zas někdy jindy. Tak čauky.